Ahoj lidi, a já vás vítám u úplně nové série z modpacku Erlcraft. Je to série, která je, dá se říct, modovaná, jak už vlevo dole vidíte, je tam 125 modů. Budu ji natáčet sám, v single playeru. My si založíme svět a chtěl bych právě udělat svět na hardcore, což znamená, že tato série bude asi kratší. Uvidíme, jak to vyjde. Doufám, že neumřu hnedka v prvním díle. Pokud bych umřel, uvidíte jak tenhle první díl, tak další díl. Ještě uvidíme. Každopádně měl by to být úplně nejtěžší Minecraft, co byl kdy vytvořený, díky těm modům, co jsou do něj přidaný. A na české scéně, nebo na československý, takhle co jsem se díval, tak jsem neviděl, že by to dělal někdo známější. A tak jsem se rozhodl tady tu sérii teda vlastně začít natáčet. Jak už jsem říkal, je to modovaná série, single player série, budu ji hrát sám. A jo, je to fakt hardcore modpack. Já jsem si o to moc nezjišťoval, jenom nějak ten začátek budem muset asi dost proskoumávat a zjišťovat to vpravo dole, co vidíte, takovýho toho panáčka. Tak to jsem já a mám pocit, že když skočím nebo něco takového, tak si můžu třeba zlomit nohu nebo tak. Tak jo, mělo by to tady být tak, že jak vidím dole, tak mám i nějakou vodu, což bude nejspíš pití. Potom nějaký skill pointy, tyjo, ty se získávají, to nějak zjistíme. A nějaký manuál nebo něco takového. OK, to se nám určitě hodí. Každopádně i strom, který tady na vás padne, by vás mohl zabít. Nemělo by tu jít takhle na začátek kácet stromy. Aspoň ne tyhle stromy. Počkat, jde to kácet nebo ne? Neměly by jít kácet. Jo, jdou, ale hodně to trvá. No, každopádně tady máme dřevo. A trvá to dost dlouho, takže než začnu kopat dřevo nebo něco, tak by to chtělo najít aspoň štěrk. A musíme najít gravel. Ale kde ten gravel bude? To by mě celkem zajímalo. Tady ne. To bude podle mě někde u vody nebo něco takového. O, co je tohle? To je nějaký shooter? Shooter. Počkej, takže já když na ně takhle kliknu pravým, Diorit, tak prostě získám jeden shooter, jo. Jo, jak ty jsou. What? Ty kořeny? Lol, to bylo pěkný. No, z toho šutru. Já vím, že se dá udělat takhle šutr. Klasický cobblestone. Aha. A pak už nic. Takže mám jeden cobblestone. Někde. Halo? Halo, mě zmizel cobblestone. Jo, aha, tady je. Musím na to kliknout, nebo prej ještě se shiftem by na to, když k tomu přijdu, jo. A držím shift, tak by to mělo jít sebrat. To je docela prďárna tohle to. Se mi líbí. A jo. A tak na začátek, když nemůžeme najít štěrk, tak tady počoříme nějaký stony, než budeme moct něco vykopat a hele, těmi budeme mít na krumpáč. Ale stejně bych chtěl najít ten gravel. Tady by někde mohl být, ne? Hele, už ho vidím. No OK, takže nazbíráme další šutry. Connection lost. Super. A andezit, já jsem tam vrátil, co? OK, to se mi moc nepovedlo. Vycraftíme si další šutrák. A jo. Vod. Jak když jdu do vody. Nebo z vody. To je hustý. Každopádně. Hele, máme gravel. Takže když takhle půjdu se shiftem, myslím o teoreticky. Tak bych ho měl teoreticky mít možnost vykopat. Čistě teoreticky. Ale zatím to vypadá docela v pohodě.
Už máme nějaký flinty. Nakoupu si ho trošku víc, ono se to určitě všechno hodí. A ještě je trochu. Ano, už začínáme mít docela žízeň a hlad, tak než mi to začne hitovat. Dejte mi ten třetí flint, ať už můžu jít pryč. A yes. OK, a počkat se shiftem a pravím. Jo, takhle spějete, ale dostanete i vlov nahoře, to je vidět, že jste žíznivý, což znamená, ta voda bude nejspíš nějaká, dejme tomu, nepřevařená nebo něco takového. Prostě má to s tím nějaký problém, očividně. Tak potom třeba budeme mít nějakou převařenou vodu nebo tak něco, takže sice jsem se napil do plnejch, ale je problém, že zase mě vždycky ubyde. I když ne to, co jsem všechno získal. Takže vesměs spíš získáme, než aby jsme o něco přišli, ale stejně tu žíznivost bychom dostávat nemuseli. Halo, co tam umřel? Do prčic, proč se mi tam nechce chodit? Já mám pocit, že to je součást hry a to jsou mobové, který vás zabijou na ránu, takže ne, tam určitě nepůjdem. Jinak, jak jsem říkal, flint je docela důležitý a docela bychom, jo, počkám, mám cobblestone, takže položím jeden cobblestone a raz, se shiftem, raz, dva, tři. OK, tak mám jich šest, dobrý. To se vyplatí. A jo. A musím mít ještě nějaký tyčky. Jest, mám tyčku. A já je musím zdvihnout takhle. Jasný. Takže na tohle to jsou ty věci, že na farmeních potřebuju tolik. Jasně, jasně. To dává smysl. Máme flint knife. A jo. A flint knifem, yes. My jsme měli získávat vlastně tady to, ten plant fiber, tak bychom měli dostávat z trávy. A očividně ho dostáváme docela málo, každopádně, no, kytku nechám kytkou, každopádně je to dost důležitá věc a bez tý se neobejdem. Budeme potřebovat minimálně to, protože když se na to podíváme, tak z toho jde už docela dost věcí. Díky tomu, že vlastně z toho můžeme vyrobit plant string, OK. Tak nám to dost pomůže. OK, tohle musím sebrat. OK. To taky nemůžu zasadit, nebo jo, nemůžu zasadit. Zajímavý, zajímavý. No, to vůbec nevadí. Já ještě počařím nějaký ty fibry. Počkat, to když nakopu nějaký blok. Aha, tak on zůstane rozkopaný, hustý a dokope se až později. Nice. Co se stane, když bych položil na to jedno, nebudu ho pokládat. Zkusím zničit tamhle ten, co se stane, když zničím třeba... Halo? Proč mě to furt kliká? Počkej. Jídlo, vlna, nice. Tyjo, lidi, mi ještě neumřem. A? To došlo. Hele, máme 7, OK, to je fajn. Tyjo, ale měli bychom se jít napít. Měli bychom se jít napít. Já se bojím celkem sníst to syrový jídlo, protože já nevím absolutně, co se stane, když... OK, zkusíme to. Ale riskneme to. Tyjo, ale přidalo mi to, dobrý. A mám jenom tu žíznivost, takže já si myslím, že fajn, ještě jsme na tom získali vlnu. A jo, tohle jsem chtěl zkusit. A když to vykopu, tak z toho normálně vypadne, jasný. To dává smysl. Jinak nevím, jestli jsem to říkal, ale když tady umřete, a nehrál by jsem to na hardcore, jak to hraju teďka, tak dostanu z tebe něco. Bych si možná mohl vycraftit něco lepšího na něj. Jo, aha, stick, dobrý. Když umřete,
Tak nehledně na to, že máte postel, vás to respawne úplně někde zapomnění, jo? Takže je úplně jedno, že máte postel a mělo by vás to spawnout úplně jinde, než jste se spawnuli poprvé. Nejspíš, pokud jsem to správně pochopil. No. Ještě jsme tu něco posekali. Já, ty šutry jsou super, že... Ne? Co dělá? Ono to zabíjí. Ha! Tak to si z mě děláte srandu. Vot, já si myslel, že budu nějaký přátelský nebo něco takovýho, ale ne. Proč je tam zase ta Godzilla? Hej, mě už se tady nelíbí. Mě už se tady v tom světě přestává líbit. Tohle teda nic neudělá. Jakože absolutně se mi už tady v tom světě nelíbí. Chtělo by to zdrhnout někam dál, ale myslím si, že by bylo fajn si sehnat něco jako barák nebo něco takového, jo, protože jako barák není k zahození. Teoreticky by jsem se mohl jít ještě kejvka, nice. Teoreticky by jsem se mohl ještě napít, než půjdu někam dál, ale jo, asi si půjdem příštím díle najít něco jako barák, nebo aspoň třeba postavit. I když to je v háji. Ona začíná noc, co? Co to vidím tam vpravo s tím nápisem? Godzilla. Proč vypadá jak nějaká loch dneska? A jako nechce se mi tam absolutně k té loch dnesce. OK. Musíme zdrhnout někde okolo. OK, lidi, dostali jsme se někam ven z lesa. Na... krávy. Tady se mi docela líbí, jo. Hele, tamhle v té zdi... Já bych se nějak zabydlel na noc. Aha, my nemáme... OK. My nemáme ještě ani... Nic nemáme. OK. Ale víte co? Lidi, uděláme to následovně. Já se tady zakempím a až bude den, počkám do té doby, než bude den a potom se vám i hned ozvu. Takže teď jste viděli prostříhaný to, co jsem dělal během toho, co byla noc. A ještě bych se ven asi úplně nevracel. Ten zombík, tyjo, jak se pohybuje ta textura, ta animace. Mně to připomíná, jako kdyby byl z módu, ježiš, jak se ten mod jmenoval. Nějak mutant zombie nebo mutant mobs, něco takového. Prostě mutantí zvířata. A já se bojím, že tamhle to na mě zaútočí, že každou chvíli chcípnu. Hele, lidi, jestli to na mě zaútočí, tak si myslím, že je i hned po mně. Jako já nechci nic říkat, jo, ale tohle, co jestli mě jednou hitne. OK. Já jsem v bezpečí. Yes. Hele, mám lopatku, super, tak to se hodí. No, já tady jdu pomasakrovat nějaký krávy. Potřebujem jídlo a kůži. A zombíka nepotřebujem. Yes, to je bylo. Máme maso. Jo. Tohle nice. A creeper zdrhám. Děláš si ze mě srandu, kolik tady těch mobů ještě je do háje. Co je tady to za strukturu před náma? Já se strašně bojím toho, lidi. Že se za mnou objeví z nějakého záhadného místa.
Creeper a zabije mě na místě, jo. Co je třeba tamhle podzemí za to pojmenovaný zvíře? A víte co, já se radši ptát nebudu, já to nechci radši vědět, jo, co tam je. Mě to nezajímá. Halo, tady bouchl creeper. Já jsem ho neodbouchnul. Dělal docela dobrou bombu. Bum. Tak. Já jsem chtěl jít ještě povraždit ty krávy, co? Počkat. Já ji nemůžu jako používat, jo. A můžu s ní třeba mlátit, když na to není určena. Ne, mě to nedovolí asi žádnou interakci s tím. Oh! Ne, nedovolí mi to žádnou interakci. Můžeš chcípnout nebo bouchnout? Hej, a tak můžeš bouchnout, prosím? Ale tak bouchni ty kriple. Ježiš, ale tak umíš vybouchnout? Hej, ale já chci, abys fakt bouchnul. Prosím. Ty už ti umlátím, no, ale tak ty vole, ty jsi jinak odolnej, šéfe. Neumíš zhebnout, když to po tobě člověk chce? Fakt, ty jo, tohle to bylo. Ale já nemůžu pít takhle. Aha, já musím být asi u té vody blíž. Nebo něco takového. Je, můžeš hitovat rychle a dává mi docela damage. OK, why not? Se mi líbí. Jo. Chápu, že v téhle struktuře nic moc není a tam dolů se mi nechce. Andezit. A šutrák. Super. Tamhle vlevo je zase ta loch dneska. Takže tam nepůjdem. A jo. Vidíte tamhle ty domy? A ty dinosaury? Kámo, halo, já si myslím, že to je dům, že tady je vlevo jeden dům. A tamhle je nějaký dům další, ale to je nějaký dinosaurus. Hej lidi, co kdyby jsme tam zakotvili? Já zkusím tady z toho něco vykraftit. Říkám, ono se z toho dá udělat nějak krumpáč, ne? Nějak pickaxe by měl jít. Jo. Slyšeli jste to taky? Tady něco hrálo. OK, ta tyčinka je asi pro debug, něco takového. To nevadí, ale... Hele, vidíte tady ten house? Proč se mi docela zamlouvá? Jako... Lidi asi... Asi bydlíme, nebo já nevím. Takže, jo? Máme asi barák. Nebo něco tomu podobného. Já bych se tady fakt regulárně zabydlel, protože... Jako why not? Hele. Můžem si dát... Dětím vypejkat? Ne. Saplingem jde vypejkat? Jde vypejkat. Dáme si vypíct maso. A... Uděláme si crafting. Tady to dřevo tu být nemusí. Vykopeme 4 dřeva. Hej, halo. Počkám, ono to dřevo nevypadne, když ho vykopu takhle rukou. Ale to mi někdo neřekl. Počkej, to je skem jak hovado. No a jak mám asi získat dřevo? Nebo... Počkej, já můžu takhle vykopat tohle to? Že z toho pak dostanu dřevo? Jako ono to jde kopat rukou, jo, ale extrémně dlouho to trvá a já nevím právě, jestli z toho dostanu dřevo, nebo jak, co se stane. Už se můžeš rozpadnout, prosím, už se zničíš. Znič se už, prosím.
Prosím, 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 prosím. Oh, padá. Prosím. Ne. Nechcete mi říct, že z toho spadly jenom žaludy a partyček, že ne? Ty, jak se tady v tom modpacku dá získat dřevo na crafting? Craft. Crafting. Crafting. No, jak získám... Jak získám tohle? Jak můžu získat lock? Jak se ženu lock? X. Jo, jak jsem, měl jsem pravdu, tady vlevo regeneration, takže mi to fakt healnulo. Ten tapek. A on takhle hezky hraje, jo. Je vidět nahoře. X. Lol, to vypadá dobře. What the fuck? Normální X je takhle. Ale já chci tu Flint X. Počkej, to možná zjistím u. A na to všechno potřebuji. Jasný. Jeden flint, tohleto a tady to. Jest, jo, já jsem blbej lidi. Nice. Jo, a potřebuji se napít. Jo, to bych taky chtělo vytěžit třeba železo. A dát si takhle z domu jedno tohleto jezírko. A já nevím, jestli to z toho bude fungovat, pít z toho. Jo, je hodnej. To je fajn. Takže, teďka už by mě teoreticky z tohoto... Yes. Vypadává mi to dřevo. Nice. Tak. Okay. To tak dupou. Lidi, tak si myslíte, že když na mě tamhle to velký šlápne, tak mě to instakill, ne? Golden Nymph. Já se tady bojím. Já nevím, co jaký mob dělá. A on jde po mně. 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 Dělej! Ještě tenhle, prosím. Yes. Díky moc. Takhle. Vůbec nevím, jak jsem to udělal. Že mě to předtím nešlo. Já musím z vrchu. Ježíši, proč je to tak složitý? No. Tak jo, takže já bych se s váma chtěl pro tento díl rozloučit. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, budu mega moc rád za jakýkoliv like, koment, odběr nebo za sdílení. Díky všem a u dalšího dílu. Čau, čau.